Ahoj rybáři, dneska jsme si vyrazili k vodě a řekli jsme si, že vám ukážeme jednu z našich ganky nástrah. V rychlosti si řekneme, co se na to dá chytit, jak ji nastražit a proč zrovna tuhle nástrahu. Jdeme na to! Tak, tady vidíme ganky na jat. Je to nymfa, je to vlastně imitace vodního hmyzu. Má, když se podíváme potom na detail, tak vidíte, že má po stranách pevné nožičky, které při tažení vydávají vibrace, a vlastně ostatní části těla má volný, hodně dynamický a můžete vidět malý tělíčko. Nymfa je od výroby dipovaná, je dipovaná příchutí červa a teď si ukážeme, jak ji ještě můžeme nastražit. Připravil jsem několik variant, přičemž vidíte, vlastně dvě jsou přímo na jigový hlavičce, kde je to pevnou součástí té jigovky. A druhá varianta je na čeburašce, kde vlastně nám čeburaška umožňuje volnější pohyb nástrahy při dopadu na dno. A poslední z variant je nastražení přímo na dropshot. To je vlastně na malý offsetový háček, kde si nástrahu připevníme až přímo pod hrot toho háčku. To znamená, že můžeme ji protáhnout klidně i v travinách a v jiných porostech. No a co budeme s nástrahou chytat? Převážně jsou to struzy, vokouni, jelci. Tak se do toho pustíme, ne? Teď jsme si předvedli styl odhozu na dropshot, kdy nástraha je vlastně celou dobu ve sloupci, téměř vůbec se nedotýká dna, i když samozřejmě čím je dál, tím je níž a blíž ke dnu. A čím je nástraha blíž, tím se nám samozřejmě tím úhlem zvedá trošku.